Paci? Paci, paci. Ne, tak ne. Vařila myšička, uděláš? Vařila myšička kašičku. Ne. A kdo je Honzík? Řekni já. Já. Kde je Honzík? Kde je ten Honzík? Tady je. Tady je. Kde je Honzík? Tady je. A kde je táta? Kde je táta? Mimi dělá hají. Honzíku, kde je táta? Tam je táta. A kde je Kristýnka? Kde je Kristýnka? Jeňa je tam, ano. Dobrá. Jeňa dělá ťap ťap, tak udělej ťapy ťap. Ukaž. Jeňa dělá ťapy ťapy, dělá Jeňa. Tíkula.